Celý život šlápky. Tak tohle je opravdu vážný, to není jako minule. Romano, nestydíš se ani trošku za svoje chování ve vile? Já si myslím, že se nemám za co stydět. Dobře, Vlado. Stydět by se měl ten, co to napsal. Podle sebe soudím tebe. Tady není vůbec nic. Jo, je. Jasno, to bych. Vlado na hladovost. Tak kdo není, že? Dobrý, super. Jo? No. Dobře, Romo, dobře. Ach, já s tím pořád dělám. Evo, život je těžký. Nedělej si ho těžší. Tak já si ho těžší nedělám. Já mám takový, jaký ho mám. Prášek? Ne. Jednou určitě. Evo, myslíš si, že tvůj zpěv se dá skutečně poslouchat? Kdo ho chce, tak ho poslouchá, kdo ho nechce, tak ho neposlouchá, že jo? To nebylo dobrý. No jistě, že. Myslíš si, že nepoznám tvůj čmaropis? Wow. Vado, vím, že tyhle věci nerad posloucháš, pak ti to píšu. Venku jsem měl na tebe pak mizerný názor a věřil jsem mu, aniž bych tě osobně poznal. Omlouvám se, jsem rád, že jsem dostal šanci tě poznat a je mi ctí s tebou hrát. Jsi fakt borec a drsnej soupeř, jestli tě dám, bude to jedno. Z mých největších vítězství poslední doby. Pokud ne, hrál jsem s tebou rád. To je velká poklona, děkuji, Jafare. Ale možná se vrátíš k tomu třeba předchozímu názoru. Je takový dlouhý, zrovna to bude komolenina. Honzo. To nepřečte. Já se pokusím. Co to je dvoustránkový? Dej to fajn, ať to přečte. Ty vole. Honzo, jsou věci, které člověku nebývají příjemné. V mém případě je to křivda. Několikrát jsem to zde řekl, nebo naznačil už v době, kdy jsi tu ještě nebyl. Jsi poslední člověk zde ve vile, který byl ovlivněn Tomasem. Už dnešní příchod a první, co tě napadlo, je, že jsi si vzpomněl na mě. Přitom zde máš lidi, které, jak tvrdíš, máš radši. Já osobně jsem ti nic neudělal a nebyla ani možnost spolu navázat kontakt. Z tvé strany zájem nebyl a víme proč. Považuji tě za člověka, který uvěřil tisíceré opakování lži za pravdu. A ty tomu věříš. Nemáš důkaz, jen je to vše, co jsi slyšel. Já jsem se do této soutěže nehlásil a ani bych nešel, pokud by mě to nebylo nabídnuto. Proběhla internetová diskuze. Koho by si lidé přáli vidět znovu ve Vyvolených. Padlo mé jméno. Šel jsem na rozstřel, kde si mě lidi sami vybrali. Protekci tu žádnou nemám a ani po soutěži v roce 2005 jsem si známosti nedělal a žil jsem běžný život. Byl bych hloupý, kdybych nevyužil šance, kterou mám. Dnes já vsázím vše na jednu kartu, abych nelitoval. Je těžké se bránit věcem, jako je Vladkolend, loutkář, ovečky atd. Je mi to nepříjemné, ale snažím se to házet za hlavu. Pokud chceš věřit, že tu mám výhody, tak si tomu věř.
ale je to hlavně tvůj problém. Všimni si, že ti, co tu byli z té tlupy lidí, Pardon, já se omlouvám, já to nemůžu, jak je to smačkaný. Všimni si, že ti, co tu byli z té tlupy lidí, co to Tomasovi věřili a už i viděli, co vidět nebylo, stejně používali mé jméno. Na toho, kdo toto roznesl, neukázal ani jeden. Tak, já si myslím, že Tomasem ani nikým jiným ovlivněný nejsem, že je to můj názor, co tady říkám. Myslím si, že ty lidi, co byli proti tomu člověku, kdo psal ten vzkaz, tak vypadli všichni. Co tam bylo dál? Řekl jsem to včera osobně tomu člověkovi, řeknu to ještě tady jednou všem. Říkám to prostě, řekl jsem to Jafarovi už, řeknu to teď naposled, abych se tady neopakoval do nekonečna. Je to prostě, jak, že jo, kdyby jsme tady byli liga amatérů, že jo, a čel profík, který umí všechno tady to a se stoupil do té ligy amatérů prostě a všechny tam roznes, že jo, v tom. Protože je profík a protože ví, kde jak chodí, co kde má dělat, jak to. Ale proto si myslím, že se tak k němu staví ty, o kterých se nemluví, že se s ním komunikují, dávají mu ty šance a tady to, protože už to jednou zkusil, už ví, co má dělat a tak. A... Tak myslíš koho? Myslíš tyhle ty lidi. Tak o štábu se nesmíme bavit, takže si to řekl, tak jsem rád, že to třeba teďka vědí. Můžeš pokračovat dál. No a co tam bylo dál? No a dál jsem neměl tomu šanci, že jo, protože jsem se tady bavil s těma lidma, s kterýma se ty nebavil, takže se s tím pádem nebavil ani se mnou, že jo, protože jsem byl v tu chvíli špatný, že jsem se bavil s tou druhou stranou a ne s tou tvojí. Takže... To není pravda, to poslední není pravda, protože já jsem si tady nevytvářel ty lidi, nemotával jsem si je k sobě, ale on přesně říkal to, co jste slyšet chtěli, takže... A to je zase můj názor, no. Dobrý, koment byl pronesen, on za všechno. Regi. Můžu? Teda. Já bych to tak jenom chtěla, jestli teda můžu do toho vstoupit, úplně jenom trošičku, proto jsem právě psala žitou přítomností, protože si myslím, že teďka jsme tady docela fajn skupina, že bychom si to mohli úplně úžasně užít, jenom kdyby se tohle z toho už hodilo pryč, ty jsi taky nebyl, ty jsi jako k ním se jako by nehodil ani. Takže je zbytečný, aby zbytečný tady, jako pro mě zase, jo, to zmiňování nějakých těch psů a podobně, buldočků, jo. Kdyby to bylo ještě tak, jo, a začalo se prostě jako kdyby, jo, bez zmiňování té minulosti, toho zbytečného brždění. Že to zbytečně kazí jako tu atmosféru, to bohužel nejde, Regino, ty 2 měsíce tady byly a ty třeba nedají se zahodit. A ty jsi tady jak dlouho? Já jsem tady od začátku. Měsíc, ne, já se promiň, Já jsem tady začal. Jo, že trošku tě určitě ovlivňuje, myslím, že to teďka škoda, jo, že zbytečně to teďka narušuje tu příjemnou atmosféru, která by tady mohla být. Ani nenarušuje, myslím, že to nenarušuje. Trošku jo, tak jsem říkal, že to nepříjemný. Já jsem to teda pochopil, já jsem chtěl napsat jenom jednomu, já jsem to bral jako zároveň, jako kdyby, vím, že to vypadá jako obhajoba, ale měl jsem to potřebu říct a tak to je. Měl jsem to potřebu říct. To zvládneš. Ale Regi, kdyby tak neberu. Jako, jestli to... Nejenom jako, že to víš, jakože škoda, protože vy dva vlastně byste si pravděpodobně asi rozuměli, kdyby to právě nepřišlo takhle, ne? Ne, ani tak ne. Nechte to být. Nechte to být. Pojď. Milý Honzo, úsměv ti sluší, doufám, že ti dlouho vydrží. 2. Dvě chyby. Honziku, co k tomu řekneš? Děkuju. Romano, někdy to tak hraješ, parteček, a víš, o co ti jde, zbytečné. Už se bojím. Je tam ještě něco? Jedna. Ještě jeden, tím pádem jeden chybí, ale to nebudeme řešit asi, protože jsme ten úkol splnili, myslím si, dostatečně. Vlado, nežiješ v 50. ani 60. letech, je rok 2013, víš to.
Tak já se k tomu musím vyjádřit, že je to ta největší hloupost.